Ahoj, děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná prázdnou hvězdičkou a začneme prvním cvičením, které otevřu. No a vy už víte, že když se díváme na nové cvičení, tak začínáme čím? Ano, zadáním. Tak tady je zadání prvního cvičení a my čteme. Povídej. A tohle neumíme. To je nový piktogram, nový obrázek. Drží ho Matýsek v ruce. No a tady vedle, jako vždycky, nám to na tom velkém obrázku vysvětluje. Tak, Matýsek říká červený čtverec. V ruce drží červenou pastelku a tou pastelkou vymalovává. Červeně čtverec. Tak tohle bude asi znamenat vymaluj. Takže ještě jednou zadání: povídej, vymaluj. No a kde zjistíme, co a jak máme vymalovávat? Tady dole. Tak. Tohle je jaký geometrický tvár? 1, 2, 3. Jo, má to tři strany. Troj. Trojúhelník. A všechny trojúhelníky budou modré. O čtverci už víme, že bude červený, každý čtverec. Co je tohleto? Žádný kolečko. Kruh. To je název. Jmenuje se to kruh. A ten bude žlutý. Každý kruh v tomto cvičení bude žlutě vybarven. No a tohle kdo to ví? O, ob, obdelník. A obdelníky budou zelené. Tak se do toho dáme. Tak, začneme tímhle geometrickým tvarem. Co to je? Mm -hmm. Sice to je na špičce, tady to je na straně, ale je to trojúhelník, tak si bereme jakou barvu, modrou, a vymalujeme modře. Vedle máme, ano, taky čtverec, sice je menší, ale je to také čtverec. Takže červená barva, tady, no, já už to slyším, ty kolečka, ne, ne, kruh a kruh je žlutý, tak už jsme vybarvili trojúhelník, čtverec, kruh a kde pak máme, aby jsme si vyzkoušeli obdélník, tak ten je, ten je tady. Tak a já navrhuju, abyste si v tuto chvíli přerušili video, pokud máte učebnici, tak to domalovali, až to budete mít hotové, tak si porovnáme řešení a kdo u sebe nemáte takovouhle učebnici Matýskovy matematiky, tak si vemte čistý papír a zkuste namalovat modrý trojúhelník, červený čtverec, žlutý kruh a zelený obdelník. Takže přerušte video, za chvíli se sejdeme. Všechno vymalováno. Skvělé, takže to jdeme dodělat. Začneme u těch trojuhelníků. Tak kde jsou všude trojuhelníky a jsou vybarvené modře? Tady a ještě tady, malinký. Tak teďka doděláme čtverce, tohle je čtverec. Tohle je čtverec a toto není čtverec. Pozor, čtverec má ty strany stejně dlouhé. Tady a tady ty sousední strany nejsou stejně dlouhé. E, e, tohle je obdélník, takže když už jsem tam u toho obdélníku, tak si vezmu tu zelenou barvu a tohle je jasný obdélník. Jasně. je to je roztažený čtverec. No a tady mě ještě zbývají ty kruhy a na ně si beru žlutou barvu. Tak, mám dovymalováno, porovnejte, máme stejně. Nezladný. Takže můžeme o sobě říct, že umíte rozeznat trojuhelník, čtverec, kruh a obdelník.